Dobrý den, moje jméno je Patrik Pařízek. A já jsem Julie Ptáčková. Mně je 14 let. A mně je 13. Já jsem z Hnojic. A já jsem odsud z Kojetína. Naše největší úspěchy jsou pětinásobní mistři České republiky. Byli jsme na mistrovství světa v latinskoamerických tancích, kde jsme v konkurenci 68 párů získali 29. místo. Vyhráli jsme olympiádu dětí a mládeže. A na prestižní soutěži German Open ve Stuttgartu jsme získali 13. místo v konkurenci 105 párů z celého světa. Myslím si, že jsme se zlepšili v latině ve standardu od minulého roku, protože jsme hodně začali trénovat v zahraničí, například v Itálii standard. A na zrychlení, aby to tancování nebylo takové zpomalené. Na příští rok máme cíle být aspoň ve finále na mistrovství světa v latině ve standardu nebo v desíce. Ale ještě tento rok se koná mistrovství světa v 10 tancích v Portugalsku příští víkend a v Bulharsku v Sofii mistrovství světa ve standardních tancích, konkrétně 10. prosince. Oh my brain, little birdies sound like airplanes. How does something so cute come?